máte za sebou první reprezentační akci, jak se po ní cítíte? Jaké jsou ty dojmy z těch 3 zápasů Channelman Cupu? Tak mám strašnou radost, že se nakonec ten turnaj podařilo vyhrát, takže ty pocity jsou pozitivní. Jak se vám hrálo s Honzou Kolářem v jedné formaci nebo v jedné obrané dvojici? Jo, tak Honza je výborný obránce, strašně mi pomohl, vlastně každý to střídání a jsme si na sebe zvykali víc a víc a opravdu mi pomohl a hrál jsem, myslím, super. Co vám ukázali ty zápasy, vám osobně, že jestli jsem dobře četl, tak jste říkal, že to pro vás bude další měřítko, tak co vám to ukázalo ty zápasy? Ukázalo mi to, no, pokračovat v té práci, pokračovat pořád makat naplno a snad se tam ještě někdy objevím. V čem to bylo jiné oproti extralize? Bylo víc lidí. Bylo to asi trošku rychlejší. Ty hráči spíš jsou individuálně lepší, jsou třeba lepší na puku, šikovnější v osobních soubojích. Jste zmínil víc lidí, jaké to bylo nastoupit před vyprodanou O2 arenou v domácím prostředí? Tak to byl vlastně můj úplný vlastně reprezentační debut, takže byl to super zážitek, ale byl jsem o to trošku víc nervózní. No. Cítil jste to na sobě, jak dlouho třeba na ledě tu nervozitu, protože občas hráči říkají, že s prvním střídáním to spadne. Co by bylo to stejné, nebo to bylo tentokrát trošičku delší, umocněné tím debitem a tou vyprodanou halou? Abych řekl pravdu, tak to trvalo, nevím, trošku díl, nevím jestli celou první třetinu, ale něco mezi jednou třetinou a jedním střídáním asi. Jak moc mrzela ta porážka bez střeleného gólu hned v tom prvním zápase, navíc doma? Tak byla to strašná škoda, protože vlastně doma přišlo spoustu diváků, kteří byli úžasní a my jsme bohužel nevyhráli. Ani ten hokej, si myslím, který jsme předvedli, nebyl úplně tak atraktivní, protože ty Fini potom opravdu dobře bránili. A pak s koncem to, že jsme ten turnaj vlastně vyhráli, tak to mrzí taky. Kde se stala ta změna, protože v Moskvě jste předváděli úplně lepší hokej? Tak já si myslím, že jsme bojovali nebo brusili ve všech těch 3 zápasech úplně stejně, akorát možná jsme si poradili v tom útočném pásmu trošku šikovněji, jestli nebolí. Jak se vám líbila hala, ve které se bude konat mistrovství světa na jaře příštího roku? Tak byla obrovská, bylo to moc hezký, třeba ten zápas s těma Rusama, tak to byl takový blázinec. Byla to, dá se říct, nejlepší atmosféra, jakou jste zažil, protože v Rusku jsou zápasy národního týmu docela prožívané fanoušky. Nejlepší, to je takhle strašně těžký říct, protože se nemůžu vrátit k těm zápasům, který jsem hrál, ale bylo to úžasný, bylo to strašný rachot. Chtěl jste si prohlédnout i něco z města jako takového v Moskvě? Ne, tam vůbec na to nebyl čas, my jsme vlastně předlítli, odehráli jsme 2 zápasy a hnedka jsme zase letěli domů. A jak moc vám reprezentační akce zkomplikovala nakupování vánočních dárků, nebo už jste měl před srazem nakoupené? Já se přiznám, že asi po první životě už jsem měl dárky vyřešený, už s nějakým předstihem, takže jsem byl v pohodě.